Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska budem, nedá se říct testovat, ale dávat tipy na návnady, na vlasce a další příslušenství k rybářství. Tak jdeme na to. Tohle je můj kámoš Matěj. Jo, já už tady s Dankem natáčím trošku díl a jak říkal Danek, no tak budem dávat takový tipy, co se vám třeba hodí, kdyby jste jeli třeba na Nechranickou přehradu, tak aby se vám to tam hodilo třeba. Tak jdeme na to. Tak můžeme začít prvním tady ty od Delfin Snack Cheese Liver. Na tu gumičku na ten silikon bych dával radši 2, protože jsou fakt malinkatý. Já vám ještě ukážu. A ta ryba, než to Danek rozbalí, no tak řeknu, že ta ryba to úplně nesní, protože, no sní, ale nezahakne se, protože je to malinký a když to dáte špatně, dáte to na špičku, no tak ta ryba vám to sní a uteče, takže bych to dával jako tam 2, ale dával bych to třeba jako na tu rovnou část, co tam je. Tak můžeš. Jo. Co budeme dát? Tak třeba tady ty bojlisky, to se jedná o krabový, normální klasický bojlisky, to jsou prostě originály. To má každý rybář. Skoro. No, ten, kdo rybaří teda aspoň. No, tak teď asi budu mluvit já chvilku. Teď, kdyby jsme se jako chtěli vracet jako k vlascům, ptali byste se, jaký vlasec se hodí nejvíc, tak by jsem vám doporučoval s Dankem tady to Kyoto, tady ten zelený vlasec, je fakt pevný, je to docela i na slunce. Wasabi. Jo, nějaký To mám wasabi. i tady prut vlastně wasabi, celý set. Tady mám už namotaný, tady to je už jenom zbytek vlastně. Zbytek vlasce a fakt bych doporučoval tady ten, protože drží, a je to i dobrý, jako kdybyste jeli na Nechranickou přehradu, tak fakt se vám to vyplatí. Tak Danek může dál. Tak máme tady další vlasec, který používám na prut, který mám Tady? Že by? tady za zádama. Jo, to ukážu. To je jako ten, jak se to, feeder, to je s tím krmítkem, tady ty bojlísky, jak jsme ukazovali v minulém videu, jak se napíchávají, to už máte, tak tady už jsou i na prutě takhle. My to teď nebudeme rozkládat, protože tady máme plno prutů rozkládaných a my jsme se s tím zase chtěli dělat zpátky. Protože... A tenhle vlasec je fakt pevnej. Měl 250 metrů a vytáhnete na to 20 kilový ryby klidně. Když se budete snažit, tak i 40 kilový. To je od Caperlan, takovýhle vlasec. Jo. Teď mluvím já. Kdybyste se ptali, co je třeba tajto, tak to je taková, to jsem už ukazoval jednou, jestli si vzpomínáte, jestli následujete, tak to je váha od Delfin zase. Tady se to zapíná, tady to prostě pípne to. A tady prostě máte háček, prostě tam si pověsíte rybu a měří vám to. No a prostě tady zjistíte, kolik váží ta vaše ryba. No dál, než to Danek vypne, tak tady máme i nebo poradil bych vám, kdybyste šli jako rybařit třeba na 3 hoďky, tak bych si tam vzal i jako tajto, to je jako taková, na to se, jako tam se tou bojlískou protohuje silikon, tady tím to provrtáte, to jsme ukazovali v minulém videu, jestli si vzpomenete, tak tady to bych si bral, tady to bych vám doporučoval a pak asi si bere slovo Danek. Jo. Pak jsou na řadě krmítka. Jsou krmítka kulaté, hranaté a svaz s závažím. A vlastně ještě takový Tady ty takový ty kulatý. No. Ocelový. Tyhle kulatý nemají výhodu, že se kutálí pod ně, třeba na Dunaji, to je fakt blbý. A tyhle hranatý se tam prostě usadí a jsou tam, ty jsou dobrý jako na řekách a vejde se do nich víc. A do těch se vejde, do těch... To tam máte jako, toho máte takovou mast
A to směs, prostě to si vezmete do rukou a obalíte to tím. No, to se do toho dá takhle. A třeba vy nahodíte, počkáte 5 minut, vytáhnete, nabalíte, hodíte 5 minut, nabalíte a takhle. A tam se to v té hřece nebo v tom rybníku se to furt bude hromadit a pak prostě prostě tam budete mít víc ryb na tom místě. No, Konkrétně nevím, jaké to jsou značky, protože tohle jsem našel na Hracholůské přehradě a tohle na Nechranicích. Teďka tam bylo fakt hodně vody, nevím, jestli se to tam vrátilo, protože dneska jdem na bandu. Teď si bere slovo tady kámoš. No, jak Danek mluvil o té Nechranické přehradě, no tak u té přehrady fakt leslo hodně vody, ale v řece jako tam furt zůstává. Tam můžete ulovit třeba 3 metry slunce furt. No, a pak, jestli nevíte, co je tajto, tak to každý rybář zná, to je prostě pípák, to si prostě zapnete. A máte třeba, tady já to udělám na tajtom, prostě tady máte tajto. Vlasec. Jakože tady to je vlasec, počkej, Danek to, mělo by to, jo. Tady to prostě do toho dáte, ten prut položíte tam sem do té dírky se dá vlasec, a pak když ryba to tahá, no tak ten vlasec jede a takhle to začne pípat, takže máte i větší šanci prostě zareagovat lepší než to. S rolničkama a s vojkou. A je to konkrétně pípák od Delfin Hades a to jsem konkrétně kupoval, jak je ten kulatý. Jo, tam je to Sportissimo, Kaufland a tak tam prostě centrum, jak jsou Otvice, tak tam je centrum, tak tam je obchod Voky, tam se můžete jít kouknout, tam jsou fakt geniální ty rybářské potřeby. A ještě lepší jsou, ne jako tady Voky Chomutově, ale můžete jet rovnou do Prahy, jestli někdo bydlíte v Praze, tak to máte dobrý. A tam máte AZ Fishing, tam jsou fakt dobrý návnady, pruty, fakt jako dobrý. Fakt hezký pruty tam jsou i odolný na slunce a tak. A teď si zase slovo bere Danek. Pak tady máme druhý pípák od Mikada Territory, co vlastně je prostě jednoduchý. To jsme natáčeli, že do toho picnem baterky, tady zmáčknete čudlík, to vám pípne, pak jako tohle vlasec a bude vám to pípat a zase to tahle vypnete. No a teď než přišel ten pípák, tak tady mám rolničku, to se dá na prut, tam nahoru se to dá na prut, takže na špičku se dá na prut a když vám zavadí, když vám prostě bude tahat něco ryba, no tak ono to udělá. A můžete hned jako zareagovat, kdybyste neměli pípák. Ten je asi utržený, no. Jo. Ten je utržený. My bychom asi někdy zkusili lovit i někdy prostě uděláme speciál, jak lovíme ryby. Třeba jako dneska budeme lovit ryby. Na bandě nebo v Udlicích tady. Asi je to pro dnešní video všechno? Ne, ještě ne. Ještě tady máme kleštičky. Tohle už si nepamatuju, jaká to je značka, ale máte tady nůžky. Máte tady takový to kolečko a normální kleštičky ještě s tou špičkou. No, takže to bych vám doporučoval si koupit, protože tam na rybách potřebujete někdy ustřihnout vlasec, tak to bych si klidně vzal, a když tak máte nožík. A ještě je to jako, že tam musíš tu výbavu mít, to je jako metr, kleštičky, nožík, nějaká ta váha a tak. A teď tady máme Amur Grass Carp. Je to prostě, to už jsme o tom natáčeli, to jsou bojlísky namočený v dipu rovnou. Tady vidíte, jak se to prolívá dipem. Tady takhle. Je to už namočený v dipu, takže je to fakt dobrý na amury. To jsme chytli s Dankem hromadu amurů, jsme říkali. No a to
asi všechno? Nebo? Jo. Pro dnešní video to je všechno, určitě nezapomeňte zanechat tady like, odběr se zvonečkem a to je asi pro dnešní video všechno. Tak čau! Ahoj!